žmouly. Co je to za zvuk? Žmoulotřesení, žmoulotřesení! Přehrada se prolamuje! Co se to tam venku šmoulí? Šmoulovi brejle! Taťko Šmoulo, chyt se mě! Jsi v pořádku, taťko Šmoulo? Ano, díky, siláku. Musíme pomoct ostatním. Pomoc, pomoc! Taťko Šmoulo, kde jsi? Ach, ty přijdi! Asi se prolomila hráz! Musíme je vylovit! Už jdu na to! Tohle by mělo zabrat, taťko! Pomoc, pomoc! Taťko Šmoulo! Jo, pomoc! Zašmoulejte se na provaze, šmoulové! Nemůžu tomu uvěřit. V tomhle lese nebylo šmoulotřesení už od doby, kdy jsem byl sotva stoletý mladí. Co jiného mohlo tu hrát prošmoulit, taťko? Tak to nevím, kutile. Je to vážně zvláštní. Hodně zvláštní. Co je to, taťko Šmoulo? No, tak to vážně netuším, šmoulinko. Na ušmoulení mostu a přehrady budeme potřebovat mnohem víc dřeva. Třeba nějaké najdeme tamhle za tím kopcem. Jejda, tenhle kopec jsem tady nikdy dřív neviděl. Ale nešiko, nešiko, nešiko. Kopce přece nemůžou růst jako houby. Trvá celá dlouhá léta, než se kopec utvoří. Vím to, protože jsem studoval geologii a... Hele, počkejte na mě! Nešika měl asi pravdu, tenhle kopec je nový. Co je to? Šmoulotřesení! Hele, koukejte, to je asi sopka. Pozor! Ahoj! Hele, je to jenom kluk. Malý obr! Hele, co jste zač? Mrzoute, jen o šmoul víš. Nemám rád víš. A teď o šmoul doprava. Nemám rád doprava. A malinko doleva. Nemám rád doleva. Moc šmoulo zní, mrzoute. Taťko Šmoulo, je tu malý obr. Jo, a potřebuje pomoc. Ten chudáček zabloudil. Dost, počkejte. Šmoula pána, o čem to všichni mluvíte? No, potkali jsme malého obra. Jmenuje se Šimon a je... Ale Šimone, řekli jsme ti, ať tam na nás počkáš. Jenže mě se stýskalo. Taťko Šmoulo, tohle je Šimon. Ztratil se. Řekli jsme mu, že mu pomůžeš domů. Šimone, tohle je taťka Šmoula. Ahoj, taťko Šmoulo. Velice mě těší, Šimone. A pomůžeš mi zase najít moji maminku a tatínka? Ale no jistě, že ano. Tak dobře. Vůbec nevím, kde teď jsou. Šel jsem si ven hrát a zabloudil jsem. Ne, Šimone, počkej! Já jsem spadnul. Ano, Šimone, očividně si spadnul na zem. Doufám, že jeho domov najdeme hodně brzy. Jo, jinak nám zničí ten náš. Mám vás rád, šmoulové. Opatrně, siláku, opatrně. Nakláníš dout na svou stranu. Jen klídek, vesoune. Dobře víme, co šmoulíme. Skoro jsi rozmáčkl dort, Šimone. A nás taky. Nemám rád mačkání. Tohle je pro mě. O, díky. To bylo dobrý. Máte ještě? Páni, já myslel, že mu to bude stačit. No jasně, jsi obr v růstu, takže ti upeču další. Teda už šmouli. Doufám, že taťka Šmoula brzy najde Šimonův domov. Jinak nás hodně rychle úplně ví.
Co pak to tu máme? Průvodce Šmouly do středu země, ne? A tohle bude ono. Větší domy a zahrady? Ale ne, už zase. Pozor, už se blížím! Odšmoulete se z cesty! Ale ne! Jejde! Nehýbej se! Šimone, co to tady šmoulíš? Přišel jsem si pro dort. Řekli jsme, že ti ho doneseme, ty obří. Pšš, siláku, je to teprve dítě. A jejda. Co se stalo? Vzpomeň si, co nám taťka Šmoula vždycky říká. A co nám taťka Šmoula vždycky říká? Moc se omlouvám, ale nechtěl jsem vás nechat nést ten koláč tak daleko. To já od tebe šmoulo zní, Šimone, ale vážně bys neměl chodit do vesnice. Jsi moc velký. Víte, já... Šimone, říkal jsem ti snad, abys chodil do vesnice? Říkal si, ať nechodím, taťko Šmoulo. A proč jsi mě teda neposlechl? Omlouvám se, taťko Šmoulo. Chtěl jsem být jen nápomocný. Mohl jsi zranit nějakého Šmoulu? Co pak mě už nemáte rádi? Nejde o to, že bychom tě neměli rádi. Prostě tě jenom nechceme ve vesnici. Vlastně ne, takhle jsem to říct nechtěl. Ne, nemáte mě rádi. Nikdo mě nemá rád. Šimone, ty nám nerozumíš. Já chci jít domů. Já chci zpátky k tátovi! No, mami, tati! Počkej v lese, Šimone. Už brzy zjistím, kde bydlíš. Nejspíš už jsem za Zenitem, Azraeli, protože jsem už celé dlouhé týdny nepřišel na žádný podlý plán na vyhlazení těch odchudivých Šmoulů. Nemůžu ani! Co je to? Jaký to nádherný obřík! Ale to zjistím jen jediným způsobem. Pojď, Azraeli! Já tomu nerozumím, Azraeli. Jak to, že nám obr zmizel? Někde tady přece určitě musí být. Koho pak to tu hledáte? Ano, hledáme tebe. My tady hledáme tebe. A proč? Určitě mě nemáte o nic radši než tamti Šmoulové. Řekl jsi Šmoulové? Tak ty víš něco o Šmoulech? Trošičku. Ty jsi u nich byl? V té kouzelné vesničce? Ano. No, tak to je velmi zajímavé. Ale nemají mě rádi. Jaká škoda. No, ale řeknu ti, že jsi sympatický chlapík a já jsem jiný než ti zlí Šmoulové. Já tě mám rád a chci s tebou kamarádit. Já jsem velmi vřelá, laskavá, milující lidská bytost. Páni, to je skvělá hračka, pane Gargameli. Říkej mi jen strýčku Gargi. Je od vás moc hezké, že jste mi to dal. No ano, člověk nikdy neví, kdy se u něj zastaví děti. A já děti prostě zbožňuji. Ty jsi ale milý člověk, strýčku Gargi. Určitě se snažím být. Hraj si, já se za chvíli vrátím. A pamatuj si, říkej mi jen strýčku Gargi. Nechápu, jak se lidé mohou cítit dobře, když jsou milí. Ale žádný strach, Azraeli. Všechna tahle laskavost se vyplatí. Až nad tímhle obřím trdlem získám kontrolu, použiju ho na zničení všech Šmoulů. Přiznejme si to, Azraeli. Ten gargantuovský primitivek je příliš...
měkosrdcatý, než aby těm odporným šmoulům ublížil. I když zranili jeho city, takže ho budeme muset přesvědčit. Jak pravíš? Kouzelný prsten. Přesně tak, Šimone. Nasaď si ho a on tě pak dovede rovnou domů. O, díky, stričku Gargi. Ty jsi ten nejlepší kamarád, jakého jsem měl. Nezlob se, stričku Gargi. Tak už si nasaď ten prsten. A tak, je to dobře? Je? Ano, pane. Já věděl, že bude. Haló, Šimone! Teďko Šmoulo, nikde po něm není ani stopy. Neboj se, Šmoulinko, my ho najdeme. Víš, jak to myslím? Jejda, ahoj, Šimone. Taťka Šmoula našel tvůj domov. Na mapě. V jedné ze svých knih, kterému pomáhám katalogizovat, protože jsem taťkův asistent, což znamená... Ticho, koumáku. Něco se tady šmoulí. No, taťko Šmoulo, vystihl jsi to opravdu báječně. Gargamel, utečte! Zastav je, Šimone! Konečně vám přestalo psát štěstí, vy špinavá modrá havěti. Kde to jsme, teďko Šmoulo? To já nevím, Šmoulinko. Už vidím, kde jsme. Říkal jsi přece, že víš, kde ta jejich vesnice leží, ty přerostlý hlupáku. Ale já už si to nepamatuju, pane. Jak může být tak velký mozek takhle nevýkonný? Jak vůbec Gargamel Šimona ovládá, taťko Šmoulo? Ještě nevím, Šmoulinko, ale musím to zjistit. Tu jejich vesnici jsem už viděl. Všímej si všeho, co vypadá jako záhon hub. Ano, dobře, pane. Tamhle, to je ono. Zkusit tím směrem. Ano, pane. Tak takhle to ušmoulil. Potřebujeme ještě větší drahokam, než má Gargamel v prstenu. To se šmoulíme, taťko Šmoulo. Hodně štěstí a buďte opatrní, mý malí šmoulové. Jsme skoro tam, kutile. A k čemu tohle je? Nemám se... Počkat. Vidím ji. Tamhle je ty přerostlá tykvová hlavo. Tamhle je šmoulí vesnice. Nejsme u naší vesnice, že ne? No to ani náhodou. Šimone, stůj. Poslouchejte, šmoulové. Teď k vám mluví velký Gargamel. Mám v moci vašeho taťku Šmoulu a několik dalších zajatců. Buď se vy ostatní vzdáte, nebo vás všechny zničím. Šimone, znič tu vesnici. Vážně musím, pane. No jistě, ty obří tupče, když říkám, že musíš, tak musíš. Dobře, to stačí. Přestaň, Šimone, dost. Velmi dobře, Šimone. Šimone, otoč se doprava. Jdi dopředu. Počkej, kam ses to vydal? Stůj. Říkám, vrať se zpátky, ty obří. Toho si najdeme až později, Azraeli. No, ale aspoň jsme konečně zničili ty špinavé, nechutné, hanebné, nízké... houby? Ach ne, to
není fér, Azraeli, to prostě není fér. Jsou to jenom houby, to není fér. Páni, taťko Šmoulo, jak jsi věděl, že můžeme Šimona ovládat, když získáme kus toho drahokámu? Pár věcí už jsem se během svých 553 let života naučil. Bylo to šmoulozní vidět, jak Gargamel před Šimonem utíká? Jo, stejně jako jsme my utíkali před Gargamelem. Na tom je krásně vidět, mý malý Šmoulové, že velikost je relativní věc. Co to znamená, taťko Šmoulo? To znamená, že co je velké pro tebe, je malé pro Gargamela. A co je velké pro Gargamela, je malé pro Šimona. A co je velké pro Šimona, to... Taťko Šmoulo, podle tvé mapy už se pomalu blížíme k domovu té rodinky obrů. Jistě to je Šimonova rodina. Ten se na nás ale pořád zlobí. Necháme ho očarovaného, dokud tam nebudeme. Plným Šmoulo před, Šimone! Ano, pane! Šmoulo. Já taky. Já víc. Já nejvíc. Kde se ženeme jídlo, stopaři? Pár mil Šmoulo, východní je Šmorůvkový sad. Kurz Šmoulo východ, Šimone. Ano, dobře, pane. Mimochodem, taťko Šmoulo, podle mapy musíme cestou k sadu přebrodit řeku. Říkáš řeku, stopaři? To není možné. A možná se přiblížíme k aktivní sopce. Ano, stopaři, možná máš pravdu. Ale nejhorší je, že dojdeme na kraj útesu, který... Dej tu knihu hned pryč, stopaři! Ano, taťko Šmoulo. Svatá Šmoulosti, jak se dostaneme k těm Šmorůvkám, taťko Šmoulo? Asi nijak, Šmoulinko. Bojím se, že budeme muset zůstat ještě o hladu. Zůstat ještě o hladu? Nemám rád hlad. Něco mě napadlo, taťko Šmoulo. Povídej, kutile. No vida, ty Šmorůvky váží zhruba 40 kilo, Šmoulu. To vychází, vím to jistě. Půjčíš mi ten kámen, taťko Šmoulo? Jeden krok doprava, Šimone! Teď, Šimone, jednou! Vyskoč! Chcete ještě něco, pane? Ne, Šimone, to bylo šmoufektní. To byl opravdu šmoulózní nápad, kutile. Já věděl, že je na tebe spolek. Díky, taťko Šmoulo. Ale příště nás raději všechny včas varuj. Tak dobře, mý Šmoulové, nasedněte na Šimona. Musíme ho ještě došmoulit domů. My ho najdeme, Azraeli. Hlavně se snaž najít jeho... stopy. Nelsone, naše ubohé dítě. Neboj se, Lidie, my ho najdeme. My ho najdeme. Ale hledali jsme už všude. A budeme hledat dál, dokud ho nenajdeme. Je to tvůj domov, Šimone? Ano, pane. Zvládli jsme to, mý malí Šmoulové. Jo! Ano, jsme dobří! Hurá! Tohle se mi snad zdá. Díky, taťko Šmoulo. Díky vám všem, Šmoulové. Myslím, že Šimon dostal pár užitečných lekcí. Nemám rád lekce. Je prima být zase doma, ty Geralde. Psst, Šimone. Stříčko Gargi. Co jsi udělal s těmi odpornými Šmouly? Ale ne, stříčku Gargi. Šmoulové jsou mý kamarádi a mají mě moc rádi. Vy jste mi dal spoustu dárků, ale vůbec vám na mě nezáleželo.
Ne, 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 ne. Kdo pak ti nakukal takovýhle nesmysl? Tati, tohle je strýček Gárgi. Strýček Gárgi? Ne, tak já už asi radši půjdu. Moc mě těšilo. Rychle odsud pryč, Azraeli. Za nimi, ty Geralde. No, to je hrůza. Vyskakovat si na takového drobečka. Řeknu ti, Azraeli, někteří obři nemají svědomí. Já tě dostanu, ty zákrtní čaroději. Jejda, taťko Šmoulo, teď už vím, jak jsi to myslel. Velikost je vážně relativní věc. Velmi bystré, Nešiko. Jo, ještě, že máš Šimon tak relativní rodiče. Ach, jo. Už se nemůžu dočkat, až se obleču do nových šatiček. To budou zas Šmoulové čubrnět. La, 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 la. Ahoj, Mlsoune. Co tomu říkáš? Já to bezva. Nepřeháníš. Ne, ne, tenhle dortík já moc rád. Jaký dortík? No, dneska je to mimořádně skvělé. To myslíš vážně, Fešáku? Musíš uznat, že tentokrát mi to mimořádně sluší. Fešáku, ty šmoulí frajere, kdybych nebyla dáma, tak ti něco řeknu. Zdravím tě, Lenochu. To jsi ty? Co je? Jak se ti líbí moje šaty? No já nevím, já na nich nic nevidím. Co říkáš mým šatům? Nemám rád šaty. Šmoulové, ušmoulaný, nikdo z vás mi nerozumí. Prosím, princezno Svačina. Ano, slečno, děkuji moc krát. Není zač. Ahoj, Dášo, to je nápad. Už zase mluvíš sama se sebou, Dášo. Mluvím se svou paní, princeznou Skřítku. Teď přece žádný skřítkové neexistujou. Jasně, tatínek řekl, že je to výmysl. Tak a. Vy si taky vymýšlíte, protože vy taky nejste žádný rytíři. Jo, to je rozdíl. Nech jí, Jindro, pojď chytat žáby, dáme jí jednu a třeba až jí políbí, bude z ní princ. To je fakt, anebo jí dá pusu a bude z ní třeba skřítek. Hloupí kluci, že se nestydíte, abyste věděli, stejně vás už nechci ani vidět. To je přesně moje řeč. Co jsi zač? Nejsi náhodou skřítek? Ne, Šmoulinka, ale se skřítkama se přátelím. Vážně? Já taky. Vlastně nevím. Holka, ty máš nádherné šaty. Já ti děkuju. To víš, my Šmoulové máme svůj zvláštní šmoulí svět. Čau, Toku! Za mnou! Předu! Kdo je to? Mí přitroublí bratři. Já radši zmizím, bylo by jim divný, kdo jsem. Já mám s nima taky potíž. Prosím, vezmi mě sebou. Proč ne? No, ale nevím. Hej, hej, Dášo, vracíme se z váleční výpravy. Dášo. Dášo. Asi jí odnes skřítek. Co myslíš, Jindro? No, já asi nic nemyslím. Ani nic nevidím. Tak jdeme hledat, musíme ji najít. Dášo. Vidíš, jak umíme kluky napálit, když my holky držíme pohromadě? No. Koukej! No ne, domek uprostřed lesa. Tak tady to ještě neznám, musíme se tam mrknout. No, Dášo, to je království. Království? Teď to bude naše tajná skrýš. Bezva, a kluky sem nikdy nevezmeme. A šmouly taky ne. Šmouly, to je krása, tak my máme svou tajnou skrýš. A
jenom holčičí. Správně, holčičí skrýš. Děvčátka, co tu děláte? Kdo jste, prosím? Já jsem taky krásná dívka. Vy jste v mém domě, děvčátka. Promiňte, my jsme to nevěděli. Hned odejdeme. Proč pak to ne? To vás nesmí ani napadnout. Ale my už musíme jít. Jen klid, Portosi, však oni nepůjdou. Že je to tak? Dášo! Dášo! Kam mohla zmizet? Člověče, třeba jí fakt odeskřítek. No to jistě. Ještě ty s tím začínej. Dášo! Já jednoho viděl. Byl celý modrý. Přestaň, teď není čas na žerty. Radši pojď, řekneme tátovi, že se Dáša ztratila. Pohyb, milánkové, čeká vás moc práce, mám toho ještě víc. My už nemůžeme. A jsme hladoví. Jo, a chceme jít domů. Domů? Doma jste přece tady. Myslím od nynějška. Ticho, prosím klid. Ptám se vás, zda někdo z vás neviděl Šmoulinku. Ne, já ji neviděl. A co ty, Mlsoune? Já taky ne, akorát ráno. Tak ráno? A neříkala nic? Ani jsem si nevšiml. Jak to? Něco přece řekla. Možná jo, ale já nic nevím. Měli jsme spoustu práce. Chápu, měli jste jí tolik, že jste ani nepostřehli, že zmizela. Cože? Zmizela? No jistě, jdeme jí hledat. Jen jeste děti, chleba a vody tu pro vás budu mít vždycky dost. Ne, děkujeme. Tím líp ušetřím, pojďte. A teď hajdy na kutě. A sladké sny. Co je? Přece tu nejste sami! Chuj, už abych se zase měl. Koukej! Dášo! Dášo! Psst, lidi! No jo, lidi, lidi, lidi! Dášo, kde jsi? Tady jsme byli, tatínku. A pak nám zmizela. Jak to, že jste nedali na sestru pozor a nechali ji v lese o samotě? To je omyl, nebyla sama, tati. Byl u ní malý modrý skřítek. Hš, slyšíte? Šmoulinka musí být s tím děvčetem. Když říkáš malý modrý skřítek, tak ji musíme tím spíš najít. Taky myslím. Dášo, ozvi se! Půjdeme v jejich stopě. Dášo, Dášo! Kdo sem jde? Ten nás zachrání. Hlavně, aby se dozvěděl, kde jsme. Připrav se, čeká nás spousta práce. Klid, Portosi. Co račte? Promiňte, že ruším, dobrá ženo. Hledám ztracené dítě, mou dceru. Tak dítě říkáte, počkejte. No ovšem, vzpomínám si, že jsem ji viděla, jak za tímhle směrem. Co? Tímhle? Tam ne! Pomoc! Jsme ve sklepě! Pojďte sem, slyšíte pomoc! Co to bylo? Krysy, prohání se ve sklepě, víte? Já už nemám dlouho kočko. Promiňte, že jsem vyrušoval. Dobrou noc. Zaslechl jsem Šmoulinku, na to vsadím vlastní krk. Za mnou! Můžete vřískat, jak chcete, milánkové. Stejně si nepomůžete. Pozor tam vzadu, musíme se šmoulit potichu jak myšky. Dášo, Dášo! Asi jsi jistý, že se z domu ozval nějaký hlas? Jsem a byl to skřítek. Sadím se, že Dáša je tam s ním. No jo, taky tam musíme jít hledat. Ticho, Portosi.
nedostaneš večeři, jestli budeš ty veverky prohánět. Já mám strach, Šmoulinko. Měla jsem poslechnout svý starší bratry a nebylo by to vzalo tak zlý konec. Máš pravdu, já jsem to taky špatně zašmoulovala. Odtud slezem na střechu a spustíme se dolů komínem. Prýma nápad, taťko Šmoulo. No to jo, pro Šmoul je to hotová hračka. Skřítkové. A žádná vidina. Ne! Horto si ke mně. Šmoulete se rychle, víte, že na vás závisí jejich život. Ale vsaď se, že je tam ta jejich holka. A je tam s Dášou, musíme tam za nima. Rychle, Šmoulíci, tady je to. Pomoc! Mí vráškové jsou tady! To je Sazí, nic nevidím. Já taky ne. Kdo je tam? Já vás proženu, vy zloději. Tlačte, Šmoulové, nesmíme povolit. Dělej, musíme jim pomoct, tak se víc snaž. Já vím, tobě se to řekne. Tu máte vy, mizerové. Dávám lekci, že na ní do smrti nezapomenete. Přestaňte. Cože? Ty malá drzá huso. Do toho. Tak vy takhle. Šmoulové. Na můj rozkaz, směr dveře! Porto si na ně! Co to děláš, Porto si? Za nima! Tati! Dášo, konečně jsi tady! Jo, tati, a jen díky modrým šmoulům! Šmoulům? Ano, tati! Kdyby nebylo tady šmoulů. Je, oni zmizeli. Ano, ale jestli opravdu existují, určitě je ještě uvidíte. A teď pojďte domů. Spouštěj, siláku. Dobrá práce, fešáku. Budeme mít dost ořechů na celou zimu. Já ořechy strašně miluju. Tady je speciální ořech jen pro tebe, mlsoune. Je, díky. Překvápko, překvápko. Fakt moc vtipný. Co to bylo? Já nevím. Že by cis? Znělo to jako lesní roh. Lidi? To je zvláštní. Co by v téhle části lesa lidé hledali? Šmouličku! Pozor! Pomoc! Oh, taťko Šmoulo, taková spoušť. Viděli jste, jak byl ten jelen veliký? Teď už ho máme, chlapi, za mnou! Jste všichni v pořádku? Taťko Šmoulo, proč toho krásného jelena lidé pronásledují? Obávám se, že ho chtějí zabít. Zabít? Ale proč? Jo, proč? Jsou to lovci. Ti neomalení lidé, kdo si vůbec myslí, že jsou? Jeden z nich je vzdálený bratranec krále Gerarda, Malcolm Krutý. Je to největší lovec v celé říši. Chudák jelen. Musíme ho zachránit, taťko Šmoulo. Ale jak? Já bych měl nápad. Vyšmouli mě nahoru, siláku. Co chceš dělat, trumpetko? Uvidíte. Cože?
svázaný jelen se obrátil, ale teď už nám neuteče. Jo, jo! Zabralo to! Hurá, jelen je zachráněný! Smoulinko, pozor! Rychleji, přidejte! Nesmí nám utéct! Co celá Šmoulinko? Já jsem v pořádku, ale co je s trompetkou? Jejda, tamhle je. Je, je! U všech šmoulů, je pryč. Chudák trompetka. Co uděláme, taťko Šmoulo? Budeme ho sledovat. Musíme ho zachránit dřív, než ho lidé objeví. Na to! Já taky. Tohle bude švanda. Tohle může být dost nebezpečné. Vy ostatní pozbírejte ořechy a vraťte se hned do vesnice. Ano, taťko Šmoulo. My se vrátíme co nejdřív. Jo, mějte se. Buďte opatrní. Oh, chudák trumpetka. Doufám, že ho najdou, Šmoulíčku. Tohle je k ničemu. Ti hloupí psi přišli vaším výcvikem oči. Budeme se muset vrátit na hrad a zkusit to zase zítra. Jedem! Ano, sire. Říkám ti, že se absolutně není čeho bát, Šmoulinko. Ať už jsou kdekoliv, jsem si naprosto jistý, že jsou tam v naprostém bezpečí, stejně jako my tady. Dokonce by mě překvapilo, kdyby... Je! Co je to? Kdo je tam? Tak to jsi ty. Ty jsi nás ale vylekal. Jsi v pořádku? Poranil ses, ty můj chudáčku. Pojď s námi do vesnice, možná ti dokážeme pomoct. Není to daleko. Pojď za mnou. Hej, Nešiko, pospíš si s těmi větvemi. Už je nesu, kotile, už jsem. Jejda. Hej, dávej pozor. Jejda, jsi celý fešáku. Radši si půjdu lehnout, nemám moc zdravou barvu. Já mám stejnou barvu jako ty, fešáku, tak to bych si měl taky lehnout. Už se cítíš lépe? Mechový balzám taťky Šmouly by ti měl vrátit sílu. Doufám, že tě moje koláče posílí. Mlsoune, jeleni šmorůvkové dorty nežerou. Jejich jídelníček je čistě bylinné povahy, což znamená, že žerou jen listí, větvičky, rostliny nebo trávu. O tom není pochyb. Šmakuje mu. To je nemožné. Tohle vůbec nechápu. Hele, mlsoune, ruku do ohně bych za to nedala, ale ten jelen je mi nějaký povědomý. Jak je to možné, že ho ti bezcenní hafani nechali utéct? Sire Malcolme. Tak dost! Zítra toho jelena ulovíme, nebo přísahám, že vás oba dva čeká hladomorna. Ano, sire Malcolme. Jistě, milosti. Oh, promiňte, sire Malcolme, ale nemáte náhodou zprávy o králi Gerardovi? Ne, paní Kysela, to nemám. No, já vím, že bych si neměla dělat starosti, ale naše veličenstvo nemá ve zvyku takhle náhle se sebrat a bez rozloučení odjet. Měl naléhavou povinnost, paní Kysela, šlo o státní zájmy. Víte, já mám jeho výsost, jeho malého mechanického Šmoulu moc ráda, takže kdykoliv jsou pryč, cítím se tak nějak... Jistě, paní Kysela, to chápu, ale teď si musím odpočinout, zítra ráno pokračujeme v lovu. Tak sladké sny, vaše lordstvo. Že prý chybíš, drahý bratránku. Říkají mi Malcolm Krutý, víš? Jak by mi ale říkali, kdyby viděli mou poslední trofej? Jaká vzácnost! Ale svou největší trofej teprve ulovím. Černého jelena. Protože až ho skolím, stanu se králem. Že je to tak, drahý bratránku?
Pomocí svého amuletu jsem tě proměnil v černého jelena a díky němu teď tvý milující poddaní loví svého vlastního krále. Chudák král Gerard. Pozítřku už bude trůn patřit jenom mně. Takže na brzkou shledanou. Drahý bratránku a sladké sny, ať si kdekoliv. Mechaniku, mechanický šmoulo. Tohle je na nic, musím se nad pomoc, než bude pozdě. Já to tušil. Trumpetkovi stopy vedou do hradu krále Gerarda. Tak to bude trumpetka uvnitř. Podívejte, tady je. To je trumpetka. Tačko Šmoulo, tačko Šmoulo. Trumpetko, jsi v pořádku? Tačko Šmoulo, jsem tak rád, že jsem tě našel. Ten Malcolm Krutý zajal mechanického Šmoulu a chystá se odstranit krále Gerarda. Cože? Jak to víš? Má kouzelný amulet, kterým proměnil krále Gerarda v jelena a už zítra se ho chystá ulovit. Ten jelen, to nedopustím. Když ten amulet získáme, třeba se nám kletbu podaří zlomit. My mu ten amulet ušmoulíme. Ani si nevšimne, kdo ho ošmoulil. Ale není to trochu nebezpečné? Musíme to zkusit. Jsme jediná králova naděje. Spolu s mechanikem. Máte pravdu. Pojďte za mnou. Nic podobného jsem nikdy neviděl. Zvířata, co se vůbec nehýbou. Obávám se, že jsou jen vycpaná siláku. Co teď, tatko Šmoulo? Oživíme mechanického Šmoulu a pak najdeme Malcolmův amulet. Dobře, takže až napočítám do tří, tak zaberte. Raz, dva, tři, zabrat. Škoda, že tu není Kutil. Ten by věděl, co dělat. Možná, že když otočím tímhle... Tak znova. Aha! Jsi v pořádku? Ano, o Malcolmově zlém plán už vím. Musíme ty psy rozptýlit a já s trumpetkou vezmu ten amulet. To nech na nás, tačko Šmoulo. Co se to tady děje? Hej, že mě nechytíte. Ně, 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 ně. Tak tohle moc legrační není.
ani trošičku. Ale jaké překvapení. Hele, mám pro vás dárek. Kde je šprýmař? Ale ne. Doufám, že vás potěší. Tak ho přece najděte, vy hloupí hafani. Ty dveře jsou zavřené. Chudák šprýmař, co budeme dělat? Dobrý nápad, mechaniku. Zkus vzít zakliku, siláku. Jasně, taťko Šmoulo. A je otevřeno. Najděte ho, vy hloupí hafani. Šprýmaři. Někde tady být musí. Pst, šprýmaři. Už měřím, taťko Šmoulo. Bylo ani trochu vtipný. Rychle, mý malí šmoulové, musíme s tím amuletem do naší vesnice. Co to říkáš? Jo. Říkal jen pozor na schod. U šmouly, ten amulet. No. Za ním, mý šmoulové, honem. Jasně, ujdete mi cesty. Už ho skoro mám, ještě kousek. Všech šmoulů. Možná jsem měl zůstat doma. Pomoc! Zaber, mechanický šmoulo. Zatáhni. Jste všichni celí? Jsme, taťko Šmoulo. Na nás je vždycky spolek, taťko Šmoulo. Šprýmaři, pozor! Jejda. Podívej, co způsobil. Vidíte ho někdo? Ne, ne, tam dole je velká tma, co uděláme? Kdybychom měli světlo a provázek, mohli bychom ho vylovit. Tak na co ještě čekáme, jdeme! Opatrně, mý šmoulové, to je ono. Tak spouštěj! Zastav! Tamhle je. Hotovo, šmoulujte! Tak, doufejme, že nás cestou domů už nečekají žádná další překvapení. Paní Kyselá? Pane? Neviděla jste můj amulet? Ale kde pak, sire Malcolme? Ztratil jsem ji, ať služebnictvo i hned prohledá všechny komnaty. Jistě, sire Malcolme. Ten amulet musím najít, bez něj bych nad Gerardem mohl ztratit moc. No, našli jste ho? Prohledali jsme celý hrad skrz naskrz, sire Malcolme. No a? A po vašem amuletu není nikde ani stopy. Tak to musíme okamžitě najít toho černého jelena. Dnes už mi neuteče. Nůžky. Teď se uvidí, jestli byla léčba úspěšná. Kopítko je jako nové. Už můžeš zpátky do lesa. Hele, co to dělá? No, zdá se, že něco kreslí. A vypadá to jako hrad? Ale co to znamená? Co se nám tím snažíš říct? Počkej, neutíkej! Tady jsi v bezpečí! Tak tohle má být vděčnost. Jak jsem nedávno říkal taťkovi Šmoulovi. Taťka Šmoula.
A mechanický šmoula! Mechaniku, moc rád tě zase vidím! A věř mi, jak ti šlapou kolečka! Tak to je prima, prima! My, malí šmoulové, nemůžeme ztratit ani minutu. Musíme najít toho jelena a přivést ho do vesnice. Ale on zrovna odešel. Cože? Je to tak, byl zraněný, tak jsme ho sem vzali a vyléčili ho. U všech šmoulů, ten jelen je náš král Gerard. Král Gerard? Já jsem to říkala, že je mi nějak povědomý. Musíme krále najít dřív, než se k němu dostanou lovci. Já tu zůstanu a zkusím zjistit, jak by se kletba dala zrušit. Obraťte každý kámen, závisí na tom jeho život. Dobře, bratr Šmoulo! Králi Gerarde! Králi Gerarde? Co tam děláš, Nešiko? No, taťka přeci říkal, ať obrátíme každý kámen. Ach jo. Králi Gerarde! Králi Gerarde, halo, halo! Králi! Rychle mrzoute, musíme pořádně hledat. Nemám rád hledání. Kde může být? Hele! Počkej! Pojď zpátky! Míří ke slepé rokli. Pojďte! Tamhle je, docházejí mu síly. Tak co to máme? Lék na sníh parohů, rozštěp kopita, línání? Ne, to není ono. Přišli jsme pozdě. Trofej je moje, teď hlavně jikli. A tady to je. Srnec, srna, jelen, laň, co se stalo, se odestaň. Zlá kletbo, obrať se hned. Krále Gerarda chce svět mít zpět. Co to máš? Tamhle je. Počkat, nestřílejte. To jsem já, král Gerard. Vaše výsosti. Ale co ten jelen? Chyťte mi ho živého. Ano, výsosti. Díky, mý přátelé. Už zase jste mi zachránili život. Nebýt vaší laskavosti a trumpetkovi a mechanikovi odvahy, mohla ze mě být jen další trofej na Malcolmově zdi. A co teď s Malcolmem uděláte, výsosti? Vrátím mu původní podobu, ale až potom, co ho lovci chytí. Třeba se konečně poučí, když ho po lese trochu proženou jeho vlastní psy. Sláva veličenstvu králi Gerardovi! Hurá! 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 Tak tohle je vážně kruté i ke zvířatům. Řeš to dříví rovně. Farmáři, dávej pozor, kam klučeš, opatrně s tím žebříkem, Nešiko. Taťka Šmoula vždy říká, pracuj rukama. Jo, a ne pusou. Počkej, až to řeknu taťkovi Šmoulovi. Taťko Šmoulo! Kutile, tohle mlýnské kolo, to je šmoulovatý nápad. Můžeme teď mlít mnohem rychleji než kdy jindy. Díky, taťko Šmoulo, mohli bychom začít asi už zítra odpoledne. Tak hele, až řeknu teď, tak všichni najednou zvedneme tuhle kládu. Jdeme na to! Hele, kde je snílek? Rád bych věděl, jestli je tam nahoře nějaký život. Asi ano. A možná je zajímá, jestli i tady dole je život. Snílku!
Je, někdo tam nahoře mě volá. Tady jsem, tady jsem. Sílku. Aha, ahoj, Siláku. Koukej šmoulovat, máme spoustu práce. Nahoře určitě někdo musí být, to je jasné. Snílku, dívej se, kam jdeš. Možná jsou jako šmoulové. Možná ne přesně, ale aspoň něco jako šmoulové. Snílku! O, Snílku! Zastav! Pomoc! Dívej se, kam šmouluješ! Hele, Snílku, tam nahoře žádný život není, ale tady u nás ano. A tebe si ho už konečně měl začít vnímat. Jak asi vypadají? Možná jsou to lidi? Nebo... No tady, to musím vidět. Nikde potom není ani stopy. Raději půjdu zpátky. Co to je? Co když to sem spadlo opravdu ze zhora? Možná, že tam... Halo, je tam někdo? Ach jo, nikdo tam není. Stejně to byl hloupý nápad. Život tam nahoře neexistuje. Šmoulové, právě jsem viděl. Jsi byl, Snílku, měl si nám pomoct s touhle kládou. Tohle je důležitější. Právě jsem viděl mimo Šmoulona od někud ze zhora. Viděl mimo Šmoulona z nebe. Je to pravda, viděl jsem ho. Je vysoký asi jako Šmoula a... Siláku, ukážu ti ho, je v lese a... Nebudu plýtvat svým časem na tvoje vzdušný zámky. Je to pravda, opravdu se to stalo. Lenochu, ty mi musíš uvěřit. Fešáku, já ho viděl, stvoření z vnějšího světa. Jak je to lepší, z profilu nebo z pohledu ze tří čtvrtin? Fešáku, já jsem viděl, ale to je jedno. No, oboje je velmi dobré. Věřil bys mi, že jsem viděl nějakého mimo Šmoulona? Ani jsem v to nedoufal. To je překvapení. Podej mi ten šroubovák, prosím tě. Díky, teď tu pilku. Díky. To je snadnější než lezení po žebříku nahoru a dolů. Kutile, potřebuješ ještě něco? No jasně, Nešiko, podrž mi tu kolomas. Tak jo. Už ji držíš? Mám ji. Jde, kam mám jít? Já nic nevidím. Ten kolík, kde je ten kolík? To je ta nejdůležitější část. Jejda, je to tohle? To bylo tohle, teď musíme vyšmoulit jiný. A spadlo to z oblohy, taťko Šmoulo. A najednou tam byl celý ve stříbrném obleku. Visel na stromě hlavou dolů. Je těžké tomu všemu uvěřit. Ale abys neřekl, půjdu s tebou do lesa na to místo, kde si tohle všechno viděl. O, děkuju, taťko Šmoulo, děkuju. Je to hned za těmihle keři, taťko Šmoulo. Ale to nechápu, bylo to přesně tamhle. Dokonce tam byla i díra v zemi. Se vší úctou, Snílku, ale já tady nic takového nevidím. Ale já to viděl a taky jsem viděl toho mimo Šmoulona. Možná si o tom jenom snil, Snílku. Teď ale už musím jít pomoci Kutilovi.
Je, ahoj, Šmoulo. Který ty jsi? Myslel jsem, že znám všechny Šmouly. Taťko Šmoulo, našel jsem ho. Já ho našel, taťko Šmoulo. Taťko Šmoulo, našel jsem ho. Pojď se podívat rychle. Vidíš? No, možná jsi přepracovaný, snílku. Taťko Šmoulo, musíš mi věřit. Není to opravdový Šmoula, je to... Řekni mu to, prosím. Udělám ti posilující nápoj, jen co doděláme to mlýnské kolo. Ale... Víš ty co? Udělej mi laskavost. A jdi pryč, už tě nikdy nechci vidět. Ty se podívej tamhle, Nešiko. Hlavně, aby to byl rovný kus dřeva a dost silný, aby udržel tu kládu. Jo, tak jo, kutile. Hledám kolík pevný, hledám kolík pevný. Jejda, to je teda fakt zvláštní kousek dřeva, ale rovný a silný. Hele, kutile, podívej, co jsem našel, co to je? Bude to stačit? Nevím, nikdy jsem nic takového neviděl. Myslíš, že z toho bude dobrý kolík? No snad bude dobrý. Pasuje tam, můžeš, taťko Šmoulo. Otevři stavidlo, siláku. Děje? Nemělo by to šmoulit tak rychle. Podívejte na tu sílu. Kutile, co si to použil na ten kolík? Nejsem si jistý, ještě nikdy předtím jsem nic takového neviděl. Ať je to cokoliv, bude lepší to vyšmoulovat ven, dokud to ještě jde. Co teď budeme dělat? Všichni šmoulové za mnou, rychle. Vím, že jsem ho viděl. Alespoň si myslím, že jsem ho viděl. Co je? To je ale najednou vichr. Oho, už pomí. Moje koláče, moje koláče. Nemám rád jahody. Nemám rád šmorůvky. Nemám rád koláče. Šmoulové, není to tu bezpečné. Musíme všichni do jeskyně. Rychle, moji šmoulové, rychle. Rychle, snílku, pospěš si. Taťko Šmoulo, držím tě, taťko Šmoulo. To je fofr. Kde jsem to už viděl? Musíme počkat, až ta bouřka přejde, moji šmoulové. Proč se to kolo začalo točit tak rychle, taťko Šmoulo? To nevím, Šmoulinko. Jenom doufám, že naše vesnice ten vítr přežije. Já vím, kdo by to mohl zastavit. Snílko, stůj! Chudák Snílek, vždyť ten vítr ho odfoukne, kdo ví kam. V tomhle větru mu pomoct nemůžeme. Musíme čekat a doufat. Tak tady jsi. Musíš nám pomoct. Ten vítr nám zničí celou vesnici. Viděl jsem něco žhnoucího na našem mlýnském kole. Vypadalo to jako kousek tvého stroje. Na tom mlýnském kole. Tamhle. Vítr se utišuje. Rychle. Musíme najít Snílka. Naschle, doufám, že se zase ukážeš, možná. O, Snílku, ty jsi tak statečný. Jak jsi to kolo zastavil, Snílku? Jak jsi to zastavil? No, já jsem ho nezastavil, to udělal ten můj kamarád, tam ze zhora.
Ale ne, už zase. Už dost, Snílku. Už to začíná být nudné. Nemám rád nudu. Na mou duši, viděl jsem ho. Je to pravda, vážně. Ach jo, žádný Šmoula mi nevěří. Já ti věřím, Snílku. Vážně, taťko Šmoulo? Přinejmenším připouštím, že je to možné. Naschledanou, kamaráde. Vlastně ti opravdu věřím. Hlavně si pamatujte, milí Šmoulové, že les kolem čarodějnické školy je velmi nebezpečný. Ale bohužel je to jediné místo, kde jsou lískové žaludy. My to nějak ušmoulíme, taťko Šmoulo. Jen pamatujte, v čarodějnické škole se učí čarovat. Bude lepší, když vás tam nikdo neuvidí. Dobře, taťko Šmoulo. Dávejte prosím pozor. Pokud se dotknete tohoto základního prvku na dlouhá léta, ztratíte čarodějnickou sílu. Kdo ví, co to je? Brendo? Mohla by to být ovesná kaše? Ne, ne. Magdaléno? Čtyři základní prvky jsou země, oheň, vzduch a voda. A prvek, po němž bychom na dlouhá léta ztratili čarodějnickou sílu, je právě voda. Výborně. Takže, až dokončíte školu a půjdete do světa šířit zlo a nenávist, tak si hlavně dejte pozor na déšť a nikdy se nekoupejte. To je pro dnešek vše, studentky. Hodina končí. Jen tobě ne, Brendo. Ty tady zůstaneš po škole. Velice si mne zklamala, Brendo. Stává se z tebe špatná malá čarodějnice. Ale já myslela, že bych měla být špatná. Ale tady se učíme být zlé. Být špatná to není moc dobré. Dobré, dobré. V žádných čarodějnických knihách jsem to slovo neviděla. Co to znamená? Zapomeň, že jsi ho slyšela. Ano, slečno Knárlová. Dám ti ještě poslední šanci. Chci, abys do západu slunce proměnila ptáčka v netopíra. Pokud se ti to nezdaří, tak za to budeš strašlivě pikat. Brendo, budeš začarovaná. Začarovaná? Ano, slečno, snad v tom budu dobrá. Ne, nedobrá, buď nejhorší. Musíš udělat velké zlo, nebo schoříš jako stránka papíru. Uč se být zlá, nebo se otevře země a slupne tě jako malinu. Nauč se být zlá, nebo tě vyloučíme. Pamatuj si, budu tě pozorovat křišťálovou koulí. Ano, slečno Knárlová. Jamine, čarodějnice bez řádného vzdělání má v budoucnu velký problém najít dobrou práci. Je, tady je nějaký ptáček. Teď ukážu slečně Knárlové, jak dovedu být zlá. Jdeme na to. Dogintocatus, ptáka v netopírus. To asi nebylo dostatečně zlé. Ach ne, co já budu s tou holkou dělat? Tamhle je další ptáček. Určitě se mi to teď povede. Dogintocatus, ptáka v netopírus. No, přece jen to bylo o trošku lepší. Prosím tě, co to vyvádíš? Až matka příroda uvidí, že se snažíš proměnit ty krásné ptáčky v žáby, bude velmi rozlobená. To bylo omylem. Měla jsem ho proměnit v netopíra. Aha, tak to je něco jiného. To je jedno v co. Ani jedno z toho by nebylo dobré. To nemělo být nic dobrého. Měla jsem být strašně zlá. Proč zlá? Jak může někdo chtít být zlý? Jsem čarodějnice. Jaká bych měla být? Mohla bys zkusit být dobrá. Už zas slyším to slovo. Chtěla bych, aby mi někdo vysvětlil, co je to dobré. To znamená, že se ke všem tvorům chováš hezky a jsi hodná. Když jsi hodná, cítíš se potom dobře i ty. Stejně pořád nerozumím tomu, co znamená být hodná. No, asi by bylo nejlepší, kdyby ti to vysvětlil taťka Šmoula. Taťka Šmoula? Tak moment, Šmoulinko. Taťka Šmoula by nebyl rád, kdybychom přivedli do vesnice čarodějnici. Ale nesmysl. Taťka Šmoula by souhlasil s tím, že tu malou čarodějnici učíme, co je to být hodný a milý. Takže tohle je ten taťka Šmoula.
Jestli se mi podaří zničit tohoto modrého trpaslíka, bude klid a já zachráním svou studentku. Musím přimět ty trpaslíky, aby Brendu dovedli do jejich vesnice. Pak je zničím a budu slavná a bohatá. Už letím, taťko Šmoulo, abych tě zničila. To je naprostý nesmysl, Šmoulinko. Za prvé, taťka Šmoula má dost práce s mým čarodějnickým vzděláváním. Za druhé, čarodějnice jsou kreatury, které se nemohou nikdy naučit, jak být hodné. A rasismus za třetí... Maximus! Co? A to koumák nebo prase? Jak to mám vědět? Jsem ještě malá. Tak ho hned promění zpátky. To nemohu. To bych fakt nebyla zlá. Tak ho promění zpět taťka Šmoula. Tedy doufám. Tak co, vypadá to dnes konečně na déšť, farmáři? Já nevím, taťko Šmoulo. Mám tušení, že ještě pár týdnů nezaprší. Pro pána koumáku, co se stalo? Tahle malá čarodějnice proměnila koumáka v prase, taťko Šmoulo. Čarodějnice? Co ta tady dělá? Přivedla jsem k nám Brendu, aby si ji naučil, jak má být hodná, taťko Šmoulo. Ale koumák ji urazil a teď... Aha, no, být hodná není tak těžké, pokud to myslíš upřímně. Tak dobře, Brendo, vysvětlím ti, co je to dobro a mezi tím umíchám lektvar, co změní prase v koumáka. Farmáři, dones nějaké bláto, aby se v něm to prase mohlo rochnit. S radostí, taťko Šmoulo. Jak říkám, Brendo, dobro je šlechetné, cenné, správné a nutné. Ve Šmoulím životě má dobro a čest významné místo. Ve zkratce to znamená Šmoulově. Lektvar je hotov. Víš, koumáku, někdy si říkám, jaké by to bylo, kdybych byl člověk, farmář. Krmil bych kuřata, dojil bych krávy, staral bych se o dobytek. No tak, koumáku, tamhle jde taťka Šmoula a budeš zase jako dřív. Neviděli jste siláka? Měli jsme se tady i s těmi chudáky ptáčky sejít. Tady jsem, taťko Šmoulo, ale toho ptáčka přeměněného v motýla jsme nenašli. Ale našli jsme tuhletu žábu, který se strašpytel bojí. Neboj se, strašpytle, taťka Šmoula teď promění tu žábu zase v ptáčka. Toho se bojím taky. Abych to mohl dokončit, potřebuji čerstvý žalud. Strašpytle, vyšplhej nahoru na strom a jeden mi přines. Je, nahoru? Vylezu tam, taťko Šmoulo. Ne, myslím, že by to pro Strašpytla mohla být dobrá zkušenost. Dobrá zkušenost? Taťka Šmoula dává Strašpytlovi lekci. Je to pro jeho dobro. To nedopadne dobře. A opatrně, Strašpytle. Tak házím. Dobrá práce. Siláku, prosím, očisti ten žalud a podej mi ho. První zkusíme zaříkávadlo na žábě. Skvěle, koumáku, je řada na tobě. Kdo si myslí, že seš? Ještě nikdy se mi nepřihodilo něco tak nepříjemného a ponižujícího, jako být převtělen v prase. Taťka Šmoulo vždycky říká, Šmoulové, do zlých kouzel se nikdy nemíchejte. Zamíchejte se do mých zlých kouzel, Šmoulové, všechny vás zaklínám. Pryč, mý malý Šmoulové. A ještě něco. Ne, počkejte. Čertu, taťka Šmoula mi utekl. To ne, velká čarodějnice. A to taťka Šmoula říkal, že to bude dobrá zkušenost. Šmoula pána, má Strašpytla. Taťko Šmoulo, já vím, že mě slyšíš. Buď se mně velké čarodějnici ukážeš, nebo už tohohle malého Šmoulu nikdy neuvidíš. Taťko Šmoulo, pomoz! Musíme Strašpytla vysvobodit. A co s koumákem, taťko Šmoulo? No, je jednoduché změnit kouzlo malé čarodějnice, ale změnit kouzlo velké čarodějnice je dost těžké. Potřeboval bych půjčit její kouzelnickou knihu. Siláku, ty se Šmoulinkou vydejte na cestu do čarodějnické školy pěšky, tak aby vás nikdo neviděl. Já tam poletím s Brendou. Skvělý nápad, taťko Šmoulo. Já se zatím pokusím najít kumákovi trochu zrní, co říkáš? Jen pojď, taťko Šmoulo, jen si pěkně přileď do záhuby. Výborně, vy malí modráčci. Pojďte k paní učitelce, já vás pár kouzel naučím. Hladké přistání. To bych řekla, taťko Šmoulo.
Dobře, dobře, dobře. A teď konečně zjistíme, jestli je zlo opravdu silnější než dobro. Jdeme na to. Nevíte, jak jsem rád, že vás vidím? Rychle! Tady je to kouzlo, které hledáme. Pozor! Je, šmoula pána. Cesta dolů bude asi dlouhá. Však ty poznáš, jak dlouhá je to cesta, jen co ty větve kolem tebe promění v hady. Oho! Jsi v pořádku, taťko Šmoulo? Jsem, Brendo. Tohle bylo tvoje nejlepší kouzlo. Je celá mokrá. Tím na mnoho let ztratila čarodějnickou sílu. Dostanu tě, taťko Šmoulo. Jen co pořádně uschnu. Což bude za dlouho. Prosím, nechte mě napřed učinit prohlášení. Nechci mít tuhle děsnou malou čarodějnici ve své blízkosti a pevně doufám, že se nezdrží v naší vesnici už moc dlouho. No, jako slepice byl lepší. Co budeš dělat teď, když už nechceš být zlá čarodějnice? No, Šmoulinko, chci cestovat kolem světa a dělat dobro, když mi taťka Šmoula vysvětlil, co to je. Je, Brendo, to je ten ptáček, kterého si proměnila v motýla. Na tom motýlkovi by si mohla vyzkoušet svůj nový pohled na svět, Brendo. Jistě, taťko Šmoulo, koukej. To se ti povedlo, Brendo. To byl ten dobrý skutek. Chápete? Ryby získávají kyslík z vody, ale šmoulového mají ze vzduchu. Prohlédněte si nákres. Už je to tu zas. Jako hodně velká ryba. Koumák říká, že je to balvan. Koumáku, balvan ti právě snědl nákres. Na kámen celkem slušně plave. Další druhu s pokladem. Pojďte se podívat. Už mě unavuje sbírat všechno to haraburdí. Co to s těmi lidmi jenom je? Krámy, krámy, krámy. No tak akvárie, asi už jsi moc starý. No, tak těžké to být nemůže. Ale ne, Mořenko! Tati! Pospěš, Mořenko! Tati, co je ti? Asi jen žaludeční nevolnost. Nejspíš ty zelené řasy, co jsem měl k obědu. Jen se uvolni, tati. A jak s Herkulem tě vezmu domů? Já seženu leknínový kořen. Leknínový kořen? Tak to ne, Mořenko. Do Avalonského rybníka jít nesmíš, to je strašné místo. Tati, už jsem se tam měla vydat dávno. Ale je to nahoře, na Šmoulí řece. A ten rybník hlídá velmi zlý strážce. Já budu opatrná, tati. Hlavně odpočívej. Za pár dní budu doma i s medicínou. Mořenko, prosím tě, nechoď tam. Pamatujte, Šmoulové. Kutilův život je ve vašich rukou. Když nebudete šmoulovat pumpu, nebude pod vodou moc dýchat. Je to jasné? Jak se s tou věcí šmouluje? Prostě ji šmouluj dolů. Ne, ještě ne. Nešiko, když jsem řekl šmouluj dolů, nemyslel jsem teď hned. Jsi celý, kutile. Jsem v pořádku. Mí malí šmoulové, nejspíš jsme připraveni na cvičný ponor. Tak.
Takže až bude chtít kutil na hladinu, zatáhne jednou za provaz. A když bude chtít vzduch, zatáhne dvakrát. Jedno zatáhnutí je nahoru. Tím se netrapne, Šiko, prostě dělej to, co já. Můžem, taťko Šmoulo? Pamatujte, já vám budu udávat rytmus. Můžem, kutile. Taťko Šmoulo, tohle už nedělej. Pořád tvrdím, že je to velký balvan. Tak, kutile, hlavně buď tam dole opatrný. Dolů a nahoru. No, zatím se zdá, že se mu tam dole šmoulí dobře. Koumáku, Nešiko. A nahoru a dolů. Ano, teď pošmoulo. Kutil chce jít na hladinu. Počkat, teď zatáhl znova. Vzduch, chce to víc vzduchu. Šmoulinko, hlavně drž taťku Šmoulu. Držím ho, běžte šmoulit k pumpě. Dochází mu vzduch. Rychlej, Nešiko, záber. Ne, to je moc rychle. Chytil mořskou panu. To je neuvěřitelné. Musíme je zachránit před těmi sumci. Taťko Šmoulo, ta je tak krásná. Myslíš, že bude v pořádku? Možná, že jí probere tohle. Leknínový kořen a valon. Prosím. Leknínový? A zmínila se i o vesnici Avalon. Ano, jistě. Ten kouzelný avalonský rybník. Jdu se podívat, jak se jí vede. Teda, kutile, ty jsi jí přinesl květiny. Když je někdo nemocný, tak přece, páni, že ale vypadáš moulózně, chci říct na rybu. A je to ryba, taťko Šmoulo? Ne tak docela. O mořských panách víme snad jen to, že moc dlouho nevydrží bez vody. Tady je to. Rybník avalonský. Zdroj kouzelných léčivých rostlin. Je hlídán velmi záludným strážcem. Přichází k sobě. Kde to jsem? Ve šmoulí vesnici s přáteli. S přáteli? Nejste mý přátelé. Jen klid, my ti chceme pomoct. Vytáhli jsme tě z řeky, pamatuješ? Ta řeka, musím se do ní i hned vrátit. Taťko Šmoulo. Ne tak nahlas, potřebuje klid. Neboj, mořská pano. My ti chceme jen pomoct. Já jsem taťka Šmoula. Já jsem Šmoulinka. A já kutil, slečno. Jmenuju se Mořenka a pocházím z Atlantidy pod hladinu oceánu, daleko odsud. Mořenka? Jaké nádherné jméno. Co je to? To ti postavil kutil. Je to Šmoulfandr. Šmoulu je to do vody vzduch. Všechny ryby, vlastně mořské pany, potřebují... To je moc pozorné. Mořenko, proč jsi plavala tak daleko od domova? Ale můj otec Aquarius je nemocný a když mu nedonesu leknínový kořen z avalonského rybníka, možná, že umře. Prosím tě, nepláč. Taťko Šmoulo, nemůžem něco udělat. Trumpetko, svolej všechny šmouly k velkému dubu. Teď hned. Šmoulinko, běž se svou skupinou k avalonskému rybníku a našmoulete co nejvíc leknínových kořenů. Nemám rád kořeny. A pamatujte, že rybník hlídá zlomyslný strážce, takže se mějte na pozoru. Lenochu, slyšel jsi to? Jsem připravený vyrazit, Šmoulinko. A teď námořní záchranná četa. Snílek bude váš kapitán. Kutil bude potápěč. Jo! A navigovat bude Koumák.
No tak to je teda něco. A pse šmoulně báječné. No to určitě. Vzpůrná posádka, zamilovaný potápěč. To je tedy záchranný tým, jak má být. Neboj se, Mořenko, tvému tátovi bude už brzy šmoulózně. Kutile, aby ti neujela loď. Ten kutilík na kousnutí. Jistě, to tedy je. Hej, Hrub, hej, šmoulete to posádko. Proč my máme pořád šmoulovat a ty na nás jenom křičet, hej, Hrub? Tobě se nelíbí, hej, Hrub? Už mi to leze na šmozek. Mně taky, jenomže někdo to dělat musí. Proto vy dva zaberte a já budu křičet, takže hej, Hrub, hej, Hrub. Posádko, hej, Rup! Koumáku, měli bychom přestat! Teď přestat nemůžeme, hej, Rup! Koumáku, loď jde ke dnu! Ale nenech se vysmát, tahle loď je nepotopitelná. Takže vaše dcera se rychle zotavuje a až došmoulíme zpátky ke břehu, šmoulinka už bude zpátky s medicínou. Hlavně, aby dala pozor na zlého strážce. Měl jsem tam jít se šmoulinkou. Je mnohem lepší potkat 10 zlých strážců, než jednoho zamilovaného potápěče. Oh, tohle musí být ten avalonský rybník. Taťka Šmoula říká, že všechny tyhle šmoulovské květy mají kouzelnou léčivou moc. Pojďme, Týme, smočíme se. Nemám rád smáčení. No, zatímco se budete koupat, já se trochu zdřímnu. Tamhle jsou ty lekniny. Mám jeden kořen. A nekde pak nemáš. Říkal jsem, že kořeny nemám rád. To je ten strážce. Tak odsud odšmouleme. No, už asi půjdeme. Ale ne, nepůjdete. Ale ano, půjdeme. Zkuste to a uvidíte. Uvízli jsme. Tak dobře, ty starý zlý strážce. Co od nás chceš? Vaše zlato nebo životy. Nuže, říkal jsem zlato nebo životy. Co mi dáte? Vy cestovatelé u sebe máte přece vždycky trochu zlata, bez něj byste z domova neodešli. No víš, tam odkud pocházíme, nemá zlato velkou cenu. Ale tam, kam jste došli, má milá, cenu má. To je tekutý písek. Písek? Nemám rád tekutý písek. Tati, o, tatínku. O, Mořenko, zrovna když jsem myslel, že svou holčičku už neuvidím, objevil se ten statečný modrý tvor a vyplnil moje vroucí modlitby. Zase tě mohu obejmout. Kutile. Vítejte v naší skromné vesnici, Akvárie. Je mi ctí a jsem vám neskonale zavázán, pane. Siláku, Nešiko, vezměte Akvária ke mně. Po dlouhé cestě si musí trochu odpočinout. Teďka Šmoula má pravdu. Pápa, odpočin si. Brzy dorazí tvůj lektinový kořen. Kutile, nechci naše hosty příliš děsit, ale Šmoulinčin tým je pryč už nehezky dlouho a já... Ale ne, Akvárius ten kořen potřebuje. Co když je tam ten zlý strážce rybníku? Nezapomeň, že Akváriovi není dobře. Nesmíme ho rozrušit. Vezmu svoji posádku a Šmoulinku najdem. Díky, Kutile. Ty zakrslý zlosine, tohle je za nazbírání pár hloupých lekninových kořínků krutý a nešmoulokvátní trest. Hloupých kořínků? Tyhle kořínky vám můžou život zachránit, když si je koupíte a ukončit, když je kradete. Takže podle vás jsou hloupé? Myslím, že přesnější je říct, že jsou drahé. Všimli jste si jeho šmoulovských bod? Dobře poslouchejte, Šmoulové, mám malý plán.
Nějaké poslední přání? Ano, nedělej vlny. Hele, tady je ten kouzelný rybník. Tady jsou kutile, lekní nové kořeny. Tohle vám neprojde. Ale jo, projde. Siláku, tak kde seš? Tady nahoře, na ořešáku. Tak na ořešáku. Kutile, tady nahoře. Chceš to ty tam dole? Ne, moje kouzelné boty. Převezli jste mě, převezli. Rychle, kutile, už jsou zapadlý ponos. Jste v pořádku? Jak tak, dělejte. Kutile, vytáhni je ven z toho písku. Ne, to není fér. Ta medicína. Nemám rád medicínu. Tedy měl by ses pořádně stydět. V životě je spousta cennějších věcí než zlato. Jo, jmenuj mi jednu. Zdraví, štěstí, láska. A mlsounovy koláčky. Koláčky? A s jakou náplní? Se šmourůvkama. Šmorůvkové koláčky, mé oblíbené. Promluvme si o lekninových kořenech. Dám vám všechno zlato i lekninové kořeny. Chci ty koláčky. No a my zas lekninový kořen. Slibuješ, že už nikdy nikoho nezašmoulíš. To slibuju. Asi jsme právě uzavřeli výhodnou dohodu. Můžeme toho strážce pustit. Mí malí šmoulové, dnes večer slavíme velmi vzácnou událost. Pravdu, díte? Naši dva noví přátelé z dalekého oceánu jsou živí a zdraví. Hurá! Naše dva statečné týmy dobrovolníků se v bezpečí vrátili domů. Hurá! Sláva! A já jsem na každého z nich nevyšmoulitelně hrdý. Nicméně, obzvlášť hrdý jsem na jistého šmoulího kavalíra. Projevil odvahu a smělost daleko přesahující běžná očekávání. Do šmoulí kroniky se zapíše jako hrdina, který riskoval život, aby zachránil život jiných. Všichni víte, že nešmoulí o nikom jiném, než o našem ctihodném šmoulovi Kutilovi. Mořenko, tohle je nejšmoulovatější noc, jakou jsem kdy zažil. Na tenhle večer nikdy nezapomenu, můj drahý Kutile. Víš, že když mořská pana hodí na hladinu květ, znamená to, že se na to místo jednou vrátí. Chceš mi snad naznačit, že už brzo očmoulíš domů? No, teď když se otec uzdravil. O, Kutile, kdyby byl způsob, jak bys mohl žít pod hladinou. Mořenko, možná jeden je. Vážně? To se zítra ukáže. Jak hořko sladké chvíle musí ti dva mladí prožívat. To přece není fér. Já vím, šmoulinku, ale aspoň si užili jednu světlou hodinku. To je víc, než leckdo zažije za celý život. To je tak smutné. Kutile, já věděla, že na něco přijdeš. To je jeden z těch, jak tomu říkáš? Šmoulfandr. Už nepotřebuju hadici na přívod vzduchu. Tak, jdu na to. To je úžasné. Vítám tě v mém světě, Kutile. Jak se ti líbí? Je šmoulózní. Musím se na tu věc zvyknout. Ale jde ti to moc dobře, Kutile. Mořenko, počkej na mě. Čekala bych na tebe i věčně. Mořenko, pomoc! To skebly je šmouly zrovna. Můj ubohý Kutile. Ale sama to nedokážu. Tak běž pro siláka, on to dokáže. Hned se vrátím, Kutile. Nepřestaneš šmoulfandrovat. Jejda, koukej, koumáku, ta plave skoro jako ryba. No, řečeno zcela přesně, z větší části to ryba je a ten zbytek, ať už si Kutil myslí, co chce, není opravdu nijak zvlášť šmoulozní. Oni jsou zamilovaní, tak co na tom vlastně záleží? Co říká taťka Šmoula Nešiko? Prach zemi a voda moři a živlu nikdy neporučíš. Živlu? Co je živel? No to je takový, abych tak řekl, no... Sežeňte siláka, Kutil má problémy.
Siláka? Proč Siláka? Siláku, Siláku, pojď sem honem! Žádný strach, je tady Koubák. Teď jsem si vzpomněl, že neumím plavat. Siláku! Mařenko, kde je Kutil? Pojď za mnou! Nejde to! Pčich! Promiňte. Vždyť se mohl klidně utopit. Kutile, být statečný je jedna věc, ale být pošetilý zase jiná. Třeba se Mořenka může naučit žít na souši. Ne, jenom o to, abych si zvyknul na vodu. A držel se dál od šmouložravých škeblí. Pčík! Zítra už si dám pozor. Zítra? Ale tati, mám ho ráda. Já vím, že máš, ale jestli ho vážně miluješ, necháš ho jít. Buď rozumná, šmoula v moři, to je jako ryba na suchu. Já vím. Oh, tati, co si jen mám pro Neptuna počít? Myslím, že odpověď dobře znáš. Zítra se vrátím domů a doufám, že tam nepoplavu sám. Večer mu to řeknu. Pčík! Nezlob se. Jaký nádherný výhled. Jo, za jasného počasí je vidět až na moře. Když mluvíme o moři, Kutile. Kdybych ke Šmoulfandru přišel ploutve a ocas. Kutile, nech toho. Potápěcký oblek není řešení. Tak vyšmoulím něco lepšího. Například šmoulfózní bublinu, ve které... O, Kutile, když vidím tvou silnou a hezkou tvář v měsíčním světle. Kutile, zachraň mě, Kutile! Drž se, Mořenko! Kutile, kde jste, kdo pomoct? Siláku, taťko Šmoulo, zastavte ji! Ne! Ale ne, co jsem to způsobil? To je Mořenka, rychle! Zbohem, má lásko! Kutile! Tam, kam odchází, jí bude líp. Mě to tak mrzí. Nebreč, Šmoulinko. Vrací se domů do Atlantidy. Ber to takhle, Kutile. Je lepší, když Šmoula prohraje, než když se hned vzdá. A vládl svým poddaným spravedlivě a laskavě. Kdybych tak já byl králem. Kde je moje ozubené kolečko? A má lila látka. Ahoj, Matýka. Snílku, my ty naše věci potřebujeme. Musíme totiž pracovat. Plevel, nepočká. Já nejsem Snílek, já jsem jeho královská šmoulovatost. Král Snílek šmoulí srdce. Je mi líto, Snílku, ale potřebuju to hned teď. A já potřebuju tohle. A já tohle, promiň, Snílku. Kdybych byl králem, byl bych nejšmoulovatějším králem, jaký kdy byl. Kdybych byl králem, mý poddaní by mě milovali. Sláva tobě, králi Snílku, šmoulí srdce. Sláva tobě, králi Snílku, šmoulí srdce. Děkuji vám, moji šmoulí poddaní, děkuji. Děkuji. Počkat, co se to děje? Pomoc, taťko Šmoulo, pomoc, je tu někdo, pomoc, pomoc! Ale ne, ne! Ne!
loď? Jak se teď odsud jenom vyšmouluju? A kde to vlastně jsem? Voda, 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 ovio. Voda, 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 ovio. Voda, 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 ovio. Ať už ten zvuk znamená cokoliv, vychází... Od vás velmi šmoulovaté, protože ani já sám jsem nevěděl, že přijdu. Promiň, že tvá socha stála v místě přistání. To jsem já? Jistě, veliký králi, dodržel si svůj slib, moji milí medvídci, náš král se konečně vrátil. Je to v té lodi, veliký králi, je to tam? A co má být v mé lodi? Tajná zbraň, říkal jsi, že najdeš zbraň na obranu proti jeskyňákům. Jste si jistí, že já jsem ten pravý šmoula? Jejda. Co se to děje? Vždyť přeci se víš, můj králi, to jsou jeskyňáci, chtějí další drahokamy. Drahokamy? Od té doby, co si odešel po nás, tě jeskyňáci stále více drahokamů, stále více. Jinak nás zničí tím svým zemětřesovačem. Veliký králi, kdy nás osvobodíš z toho otroctví? Ano, veliký králi, kdy už nás osvobodíš? No, tedy, u velikého šmouly já netuším, co s těmi jeskyňáky udělat. Můžeš přeci použít svou tajnou zbraň? Kolikrát ti ještě musím opakovat povídálku, že žádnou tajnou zbraň nemám a nejsem váš král. Nikdy v životě jsem vás předtím neviděl. Tady jsou tvé věci, můj králi. Ty jsou nádherné. Prokaž nám tu čest, ať tě můžeme ozdobit, o velký. O můj králi, ty jsi... Šmoulozní, apso šmoulně šmoulovatě. Ano. Šmoulovatě. A pso šmoulně šmoulovatě. A pso šmoulně šmoulovatě. Co je šmoulovatě? Vypadám jako král. Cítím se jako král. Budu se chovat jako král. Ty přeci jsi král. Chtějí denní dodávku, můj králi. Počkej, povídálku. Chceš mi říct, že tenhle kotel naplníte každý den? Jo, to děláme. Kdo sakra jsou ti jeskyňáci? Jsou moc velcí. A zlí. A děsiví. No vlastně, my je nikdy neviděli. Aha, no tak se na ně půjdu šmoulnout. Sypte drahokamy. Vidíte? To je ten nejstatečnější král na světě. Říká se vám to, nebojí se jeskyňáků, nebojí se ničeho. Říká se vám to. Vadilo by, kdybych se připojil. Pojď, povídálku, trošku to tady prošmoulneme. Ano, dobrý nápad. Tvoje slova jsou teď taková hezky barevná, můj králi. Tohle musí být ten jejich zemětřesovač. Zdáme medvídkům náš dík za další dobrou celodenní práci. Ty medvíci jsou tak hloupí. A čím víc s nima třeseme, tak tím víc pracujou. Jdeme, povídálku. Spusťte kotel! Do
dodáte dvojnásobek drahokamu, jinak ty otřesy nepřestanou a střecha vašeho světa spadne přímo na vás. Dvakrát tolik drahokamu? To je nemožné. Kde by se tu vzali? To je teda zvláštní. Nebojte se, moji milí medvídci, náš král nás ochrání. Vůbec se jeskyňáku nebojí, ani jejich hrozeb, on je... Povídálku, prosím, nepřeháněj to. Ale můj králi... Potřebuju být o samotě, abych mohl přemýšlet. Ach jo, co mám vyšmoulit? Co čekají, že udělám? Snílku, šmoulo snílku. Šmoulinko? Snílku, ty musíš těm chudákům medvídkům nějak pomoct. Potřebují tě. A ale já jim chci pomoct, šmoulinko, ale obávám se, že prostě nemám dost odvahy. No to bych se na to podívala, šmoulo snílku. Ty, že nemáš odvahu? Vzpomeň si, jak jsi byl kapitánem na naší lodi. My všichni šmoulové jsme se báli bouřky a ty jsi nás dostal do bezpečí. Ano, já vás zachránil. A když tě ti divoši vyzvali, abys jim předvedl svoje umění, nezaváhal jsi ani minutku. Ano, to je pravda. A co tehdy, když jste chtěli letět na měsíc? Co pak to jsi neměl odvahu? Jo, měl, to je taky pravda. Vidíš, snílku, ty jsi prostě přirozený vůdce. Ano, máš pravdu, šmoulinko, a medvídky rozhodně nesklamu. Ach, snílku, já jsem na tebe tak pyšná. Ty jsi ten nejšmoulovatější král, který když šmouloval. Ten nejšmoulovatější král, který když šmouloval. Mí oddaní poddaní, drahokamy jsou vaše. Zasloužíte si je. Vaše dny otroctví už skončily. O, můj králi, já věděl, že nás nesklameš. Já věděl, že nás nesklame, viděl jsem to. To je ta tvoje neviditelná zbraň, můj králi. Už jsem tady, povídálku, jsem tady. Jeskyňa, či jsem snílek, král šmoulí srdce, král medvídku. Už vám dál nebudou sloužit. Proč ty držíš punce? Ukažte se, ať vidíme, jak vypadáte. Aktivujte zemětřesovač. Ne, to neuděláte. Dejte ho na plné obrátky. Teď za to zaplatí. Zaplatí za svoji neposlušnost. Zničíme je. Víc, ještě víc. Ano, můj pane, ano. No tedy vy podvodníci. Je konec vašeho sekírování. Sláva králi snílku, šmoulí srdce. Sláva králi snílku, šmoulí srdce. Jediná zbraň, kterou jsem potřeboval, bylo něco, co si sebou může nést každý. Odvaha. Máš pravdu, můj králi. Báli jsme se jeskyňáku jenom proto, že mluvili nahlas a měli všechno tohle nápadité vybavení. Ne, povídálku! Ne! Snílku, snílku! Ale taťka šmoula. Kutil, nitka, farmář, jsem zpátky. Táťko šmoulo, byl jsem hrozně daleko, v jiné zemi. A byl jsem tam králem. To byl jenom sen, snílku, jen pouhý sen. Bouknul ses do hlavy a pak se ti něco zdálo. Aha. Ten, kdo bude poslední, je šmoula. Moula, snílku. Už jdu, kutile. Jejda. To byl jenom sen, snílku, jen pouhý sen. No, možná, že nebyl.